Žedlezár! Zdravím všechny různé věci, které sledují tohle video. A tohle video budou... Otázky a odpovědi. Tentokrát velikonoční. A místo opět... Velikonoční. Ano. A opět já dávám otázky. A já odpovídám. Ano. A myslím, že můžeme jít na to. A co ty, sloni? Jo, jo, jo. Takže, sloni, umíš plést pomlásku? Ne. Já jsem se to teda nikdy neučila. No. Já taky ne. A to bylo. Jakou barvu vidíš na velikonočním vajíčku nejraději? Červenou. A proč? Protože s ním barvím skoro každý vajíčko. No tak. To je srozumitelný, myslím. Jo, jenom kdo by nevěděl, tenhle rok je přestupnej, takže šupaj ho kytí. Jo, těšíš se, až vyšupáš kluky? Jo, jestli nějakou tu pomlásku. Ano, řekneme někomu, ať nám ji vyrobí a pak ho s tím majzneme. Jo. No mě ne, jdeme dát, co holky nevšupají. Ježiš. Mě nikdy nikdo nevšupají, protože já musím to nevládat. Dokázala bys nabarvit vajíčko sama? OK, to mi stačí. A poslední finální otázka zní... Máš ráda Velikonoce? Jo. Tak na křivo. Myslím, že to všechno bude ještě beránka. Ano. Tady pouzuje a děláme reklamu na Orion. Takže to není vidět, to je vidět, to je. No, co? Tak, snad se vám video líbilo. Já jsme v konci, takže like. Odběr! To je určitě to. Napište určitě nějaký krásný komentář. Co dělám? Já nevím. Poštář. Snad není první. No, tak snad až už. Co? Až už? No prostě snad... jsme u konce toho ano, videa. Takže se rozloučíme. Bye bye. Čus.